Kluci si koupili čerstvě vyrobenou bambusovou šťávu, bambusový džus a jdeme to ochutnat. Poprvé fresh bambus džus na Taipo Market v Hongkongu. Chci vidět tvůj výraz? Chci vidět tvůj výraz? On tam nedával žádnou vodu, že? To má obrovskou dužinu, je to možné, že to má tolik vody? Šipy, je to dobré? Výborné. Mám to špatně. A zítra do letadla. Je bez vody i bez cukru. Nejlepší výraz mívá vždycky táta. Takže je to asi hodně dobré. Je to jak přeslazený most. Tak proto to Štěpánkovi tak chutná se. Chutná to trochu jako šťáva ze sovinu. No vidíš, já jsem to říkala, že to je tak na burčák. Na burčák je to dobrý. Co dělá Štěpo? Co dělá? No, dělá bambusové pichy. Aha. Tam natlačí ten bambus a potom varom to dá do lahve. Teď to tam udělá. Ty jo. Krása. Někde z toho dělají lešení a tady z toho dělají džus. Koupíme si jedno. Kolik to stojí? To nevím. Můžeš to udělat i burčák? To nevím. Tady, když to zkvasí, můžeš to udělat burčák? Náš povalu ani nezvládá mrkev. Já bych to mám chtěl i zkusit. Jej, to je dobré. Já bych to chtěl i zkusit. Jaký má na to stroj? To je vyloženě na to vyrobené, na ten bambus. Já bych to chtěl zkusit. Nemají si do toho strkat prsty. Kde? Tam je to napsané. Jo. Taipo. Tady je tak. Taipo Mark. Jsme úplně na severu Hongkongu. Můžu se dáme. Já nevím, to nebude dobré, zase to budeme vyhazovat jako spoustu věcí, co už jsme tady koupili. Ne, já, i kdyby mi to nechutnalo, tak bych to pil. I kdyby ti to nechutnalo, tak to vypiješ. Tak bych zjistil, kolik to stojí. Připravuji, je to čerstvé. Bo Dim Lui Le. Taipo Market. Mača zmrzlina. Velice zdravá. Ne, Anděl, to můžeš Berto, prosím.